starosti v obchod, no tak vám asi nemůžu říkat nic jiného, než určitě Petr vám bude říkat, který titul máte koupit, který máte prodat. Já vám budu říkat, nedávejte všechna vajíčka do jednoho košíku, jak vám radili vaše babičky, pravidelně investujte, průměrujte pořizovací ceny a diverzifikujte. Jo. To znamená prostě, myslím si, že v reakci, jako, když se na to podívám, teď nechci mluvit jako zástupce nějakého institucionálního investora, máme nějaký fond, ten kupuje to, prodává zase něco jiného, ale když se na to podívám z pohledu jakoby fyzické osoby, tak opravdu jako dlouhodobě se jako vyplácí to, tu investiční strategii úplně jakoby se nesnažit přizpůsobit té aktuální tržní situaci. Jo, to znamená prostě vědět, jakoby, proč ty peníze chci investovat, protože si chci v nějaké budoucnosti třeba něco koupit, nebo protože si chci šetřit třeba na dobu, až budu ekonomicky neaktivní, mít nějakou investiční strategii a tu si vlastně jako držet. Jo, myslím si, že se tohleto to se osvědčilo našim klientům v období té takzvané finanční krize v letech 2008-2009, kde kdo prostě spanikařil a tu investiční strategii měnil v tom největším propadu, tak realizoval ztráty a splakal nad výdělkem. Kdo to vydržel, tak už jako dneska má poměrně solidní zhodnocení a už o tom vlastně neví. Jo. A to samé, když to dneska jakoby přenesu do té zase dnešní situace, která je opačná, protože všechno jde nahoru, všichni jsme prostě jakoby euforický, tak bych zase jako nepodléhal ani tomu a prostě když máme nějaké vyvážené portfolio, které hold 50% akcí, 50% dluhopisů, jako obrazně nebo obrazně zjednodušeně řečeno, tak bych se ho držel i nadále, byť ta fixní úročená složka asi mi v příštích dvou letech žádnou velkou přenomu to nepřinese. Takže prostě držet si svoji strategii. Petře? Já asi principiálně souhlasím s tím, co říkal Lukáš. Jsme v jednom americkém magazínu vyšla taková pěkná statistika. Jeden rok, to bylo průměrně asi desetileté zhodnocení a bylo to možná 20 let, asi nepamatuju periodu, ale bylo to průměrné zhodnocení všech mutual fondů ve Spojených státech a to bylo asi 7,9%. Něco. A potom průměrné zhodnocení majetku investora. Člověk by na první pohled řekl, že to by mělo být principiálně to samé, tak ne, to bylo 2,6%. A bylo to přesně způsobené právě tím, jak lidé nakupují a prodávají ty instrumenty. Lidi zásadně kupují past performance, minulou výkonnost. Koupí si to, co vidí, že šlo o 30, 40, 50, 100% nahoru, to si koupí. A naopak prodají to, co 30% prodělalo. Což samozřejmě má většinou ten opačný efekt. Já nejsem samozřejmě odpůrce stop lossů, někdy stop loss dává smysl. Možná dovedu si představit člověka, který v prosinci prodával Rusko, protože opravdu neviděl nějaký světlo na konci tunelu. Na druhou stranu letos je Rusko nejvýkonnější akciový trh a to jak v dolarech, tak samozřejmě v rublech ještě o to víc. A vlastně situace je úplně jiná. Takže opravdu nepodléhat, udržet na úzdě emoce, to si myslím, že je pro investora ta nejdůležitější věc. Ty emoce tam hrají hrozně důležitou roli. Teď se zaměřme na dva možné scénáře. Ten scénář první. Investor má už nějaké portfolio, nějakou dobu je na trhu, řekněme, že to portfolio je standardní, to znamená, je nějakým způsobem vyvážené. Z různých důvodů se rozhodl v poslední době s tím příliš nedělat a v tuto chvíli by ho chtěl přizpůsobit té realitě na trhu. Já vím, že ty jsi, Lukáši, říkal radši ruce od podobných experimentů pryč, ale přesto je něco, co byste řekli, že by v tuto chvíli člověk, který oprášil to portfolio, pomyslně řečeno, měl určitě udělat a něco, co by určitě udělat neměl, vzhledem k tomu, kde jsme a kam zřejmě půjdeme. Petře? Tak já bych asi, první věc je, abych se podíval na podíl a strukturu dluhopisové části portfolia. A myslím si, že držet instrumenty, které mají nulový, v lepším případě výnos,
asi úplně smyslu nedává. Já si nemyslím, že v příštích 2 letech, samozřejmě první, co, když uvidíte nulový úrokový sazby nebo nulový výnosy dluhopisů, tak samozřejmě každému je jasný, že to je dlouhodobě neudržitelné. Takže první, jakoby na to by reakce byla ta, ty dluhopisy prodat, protože je tam riziko ztráty. Myslím si, že takhle jednoduchý to není a myslím si, že v příštích několika letech tady ty tlaky na zvýšení úrokových sazeb nebo výnosu dluhopisů nebudou nějak zásadní a pokud vůbec k tomu růstu začne docházet, tak to bude tak postupné, že ty zbytky toho výnosu to budou schopný akumulovat. Takže já si nemyslím, že by bylo nějaký velký riziko plasknutí té bubliny na dluhopisech, ale prostě má to nulový výnos, tak tam mám samozřejmě otázku. To si myslím, že to pak už to můžu mít v té bance, kde mám taky nulový výnos, ale aspoň to do těch 100 000 euro mám pojištěné. Takže tohle je jedna věc. Takže u těch dluhopisů my nějakým způsobem jsme se snažili diverzifikovat do takzvaných high yield dluhopisů, což je jediný, jak můžete do těchto instrumentů investovat, tak je přes prostřednictví nějakých fondů. Protože riziko investice, já vím, že tady nabízí high yield dluhopisy některé investiční banky nebo brokerské společnosti nebo finanční skupiny, které nabízí dluhopis XYZ s výnosem 7% a podobně. Když se na to podíváte, tak to nemá rating, vlastní to jeden vlastník, kde není úplně jasná akcionářská struktura a podobně 7%. Dobře. Máte tam riziko toho, že u těchto dluhopisů, jaký je riziko high yield dluhopisů? To, že nesplatí ten emitent. Jaká je proti tomu jediná ochrana? Koupit těch emitentů tolik, aby když se vám stane to, že jeden krachne, tak to zásadním způsobem neovlivní ten výnos. Takže podíváte se na default rate, to znamená, to je podíl společností, které krachují v nějaký periodě. Default rate je 1,2, 1,4 v současné době. Takže když si do toho portfolia koupíte, teď je to jako jenom obrazně matematika, taková jako jednoduchá matematika, když si tam koupíte 140 emitentů, tak fakticky, když bude ten default rate naplněn, budete tak, jak je ten trh, 1,4% těch firm vám zbankrotuje, tak fakticky vám tak ztratíte 1%. Když ten výnos těch high yieldů je 3-3,5%, tak fakticky máte jakoby v uvozovkách risk-free výnos s ohledem na tuto někde 2,5%. To třeba je atraktivní. A samozřejmě, ale důležité je, abyste si koupili těch 140 emitentů. Jo? A to prostě jinak, než prostřednictvím fondu asi nikdo neudělá. Myslím si, že ani panu Kellnerovi by úplně nestačily ty volné assets na to, aby si udělal to portfolio takhle těch jednotlivých emitentů. Takže tohle je přes fondy. Takže tímhle tím způsobem realokovat dluhopisovou část, aspoň část dát do těch high-yield dluhopisů. A co se týče té akciové části, jak jsme říkali, jsme optimističtí na Evropu. Spojené státy mají v sobě víc možná value, takže v portfoliu mají určitě svoje místo a otázkou zůstávají emerging markets, které tady máme 3 roky za sebou, nebo 4 roky za sebou, kdy emerging markets zásadním způsobem underperformovali, měli horší výkonnost než ty rozvinuté trhy. Můžeme se bavit o tom, jaké jsou příčiny, jak historicky bývá ta podvýkonnost dlouhá a jestli je teda potenciál investovat do emerging markets. Lukáši? Tak já bych asi jako převyprávěl v podstatě to samé, co řekl Petr. Jo. Určitě jako znovu bych zopakoval, myslím si, že je důležité, aby to tady padlo, aby ta současná situace investory jakoby příliš nemotivovala ke změně jako jejich rizikového profilu. Velmi důležitá věc to s těma dluhopisama, prostě zejména jako čeští investoři, kteří spíše než, jako řada z nich je spíše než investoři, se jim dá říkat střádalové, protože máme trošku tu historii jako z dob Rakouska-Uherska, tam je třeba velký rozdíl proti Polákům, který mají zase blíž k té anglosaské mentalitě, tak to slovo jako, že něco garantovaného, jako v případě toho dluhopisu, nějaký garantovaný výnos, tak to strašně ty Čechy jako magicky táhne. My sami teď občas sem tam uděláme nějakou dluhopisovou emisi a strašně hezky se to teď prostě prodává, protože prodává to nějaký jakoby fixní výnos. A je to vždycky podle mota, jako nikdo vám nedá to, co my vám můžeme slíbit.
A to, že prostě nějaký garantovaný výnos, jak už tady padlo, třeba těch 7%, tak už čeští investoři většinou už jako neumí si vyhodnotit, že vlastně ta garance má vždycky jenom váhu toho, kdo tu garanci poskytuje. Vlastně vnímají takový nástroj jako a priori, že to je něco, co je prostě jako jistota, bezpečí. A ono to opravdu tak není a mnohem lepší cesta jsou ty fondy, co tady padlo. A možná vám přijde, že to zbytečně opakujeme, ale mně přijde, že to zase jako stojí za to zopakovat několikrát za sebou, protože je to opravdu jako chyba investorská, se kterou se setkáváme dnes a denně, že prostě často investoři prostě sednou na lep takovýmhle dlužníkům. Jo, ale jinak asi bych řekl to, co řekl Petr, určitě v případě té akciové složky z našeho pohledu spíš teda Evropa než Amerika, je to samozřejmě relativně vůči, nebo respektive měřeno nějakou tržní kapitalizací, tak americký trh je větší než ten evropský, takže když to dáme 50 na 50, tak je vlastně Evropa nadvážená a spíš teda emerging markets zase v tom relativním pohledu než ty trhy rozvinuté. Takže tolik.